Ale to nemůžeš mi to dávat úplně jakoby přes monitor. Teda přes... Monitor. Přes obličej. Musíš se smát a nechce na tu dobu. Já jsem řekl, ty jsou to zvěděli. Tak teďko nejdeme v autě a jsme na cestě na moje meet and greet. Mám teďko meet and greet tour a ne X fan. Máš tour? Necháš to říct? Já jsem to věděla. Včera jsem měla meet and greet v Praze, dneska budu meet and greet v Brně a zítra v Olomouci. Takže máme takový maratónek a dneska, teďkon je 11:45 a meet and greet mám o 2 hodiny, tak snad to stihneme, když tady ta dálnice vypadá, tak jak vypadá. Snad to stihneme, má ty právě 11:45 a máme tam jít o 2. No a zítra jsme v Olomouci, ne, jsme v Brně a včera jsme byli v Praze. Musíš se smát, Ani, zazdělej, směj se. Takže tam budu nějaký oči. Ne, nemáš oči. A má tak malinký očička, vietnamec, že vietnamský děti si myslí, že je jejich tatínek. A ty máš tak velký, že když jedeš na kole, tak mouchy uvíznou vždycky. Pomoc! Ty máš tak velký oči, že pravý se může podívat na levý. Ty jo. Olympia! Ne, koukni na ten. Hala, Míša! Míša! Má tady takovýhle billboard. Prostě on si vzal sebou jenom kostkovaný košile, když ví, že tohle si může nosit ven s Brooklynem do lesa, ale ne na meet and greet. Jako já myslím, že to je dobrý. Já si myslím, že to není dobrý. Já myslím, že ten tvůj plastový čepeček není dobrý. Je dobrý, nech to. Koukej, jak drží, ale koukej. Ježíš, Ani, ty jsi vzala i stejnou bundu jako já. Jo, vzala. Já si beru džínovou, ty taky. Já taky. Tě natočím, chceš? Ne. Já se natočím sama. Proč je tady pán na sedícím skákající míček? To jsou tak bolestivý vtipy. Já vím. To je fan. Takže máš dvě baterky. Mám dvě baterky, které se ještě kou strašně rychle vybíjejí, takže nevím úplně. To uděláme, mám dobíječku, mám v kufříku, víš to. Nandej si ho, nandej si ho. Hele, a tady máš kabelku. Pardon. Uhni, bábo. Aneš je úplně obklopení faniny. Vypadá to tady asi takhle. Jo. A jsem zvědavý, jak to bude pokračovat, protože lidí přichází víc a víc. Čau holky, jak dlouho Ani sledujete a jaký je nejoblíbenější video? Tak Ani sleduju asi přes 2 roky a nejlepší jsou její halloweenský tutoriál. Asi okay. Taky tak. Fakt jo. A já se do toho mi tam nějaký video se mnou nebo něco, ale... Tak nějaký vlogy. Jo. Tak mám to za sebou. Mám za sebou meet and greet v Brně, kde prostě přišlo randa lidí. Tam bylo... Já jsem se fotila od 2 až do 7. Já nevím, kolik se to mohlo protočit lidí. 400? 400 třeba. Prostě strašně moc lidí, ale bylo to skvělý. Hrozně moc jsem si to užila, protože všichni jste měli tak úžasnou atmosféru, tak úžasnou náladu. Pak jste to na mě přenesli, že teď jsem sice unavená, ale jsem tak nabitá. Mám takových dárečků, tady si nesu úplně krabici. Já si říkám, že bych za to měl začít vybírat peníze. Děj se. Ahoj. Můžu se tě na něco zeptat? V týdle košili, v červený kostkovaný si přijel.
Ale ona má jiný kostičky, tohle je taková ta klasika. Jiný kostičky a ještě k tomu, jiný... tu, co máš na sobě, tak ta je tady. To je prostě... Ne, to není pravda. Máš úplně stejnou, jenom má kapucu. Jo, ale tam je blbý střih, tohle to, co úplně toužím. Po týhle toužíš, jo? Já jsem vám něco zapomněla říct, jo. Prostě EMkou má totální úchylku na kostkovaný košile. On kdyby mohl, tak chodí jenom v kostkovaných košilích. Protože si na sebe někdy veme něco jiného. To jsem si zkoušel, tak... ale bylo mi to malý. Nezamluví, ne, jako. Jdem pryč. Máš rád nejradši jenom kostkovaný košile prostě. Víš, kolik lidí si obejmula? Hodně. Víš, kolik bacilů máš právě teď na sobě? Ne, ty jsi říkal, že mě nějak bolí v krku. Já jsem vždycky zmít ten grýt nemocný jinak, jo. Ale vždycky já podle. Ale jsi si unavit, že já když se pod vyspom, tak jsem v pohodě. To je to hrozně příjemná hudba. Ten nejlevnější pokoj, jakože za fakt dobrou cenu, je tak obrovský, my tady máme celý obejvák, mám tady prostě sprchovalku jak můj celý pokoj, mám tady obrovskou. Pastel! Ježíš, já žiju tak skvělý život, pane bože, já jsem tak vděčná za to, co mám, děkuju za vás všechny, jste úplně úžasný. Už jenom to, že můžu zažívat takovýhle skvělý místa nový, vidět Brno, zítra se těším do Olomouce, jste úplně skvělý všichni. Miluju vás. Oh. But, to přidal? Jo. To přidal Franta? Franta. To je hezký. Hej, on vypadá dobře v tom obleku. Ferko. No. Tohle je prosím nastávající muž mojí babičky, budou mít svatbu. Ano, budou mít svatbu. A teď si z té pici dám. Tak tady budeš hrát? Na ulici? Tady. Tady. Xbox? Zlato. Šíša, pivo, drinky, Xbox. Vstup zdarma. Ježiš, tak tady se vidíme toho 19.10. High five bar. Tady bude narváno, když vidím, jak je tady velká stage. Na co to tady držíš do boku? To je šňůrka od mikiny. Tak jaký máš pocity? Úplně jsem z toho nadšenej normálně. Jo? Připadá mi to jak bar v Brooklynu. A když přijde takových 200 lidí, tak se tam bude úplně narvaný. Ahoj! Ahoj! Tak jedem, malo jsem tam nechala mobil v nabíječce. Tak teďkom budeme přijíždět do Olomouce, tohle je můj dnešní outfit na dnešek. Dneska se mi povedlo dělat docela zajímavý účes na to, že jsem neměla hřeben, tak docela dobrý si myslím. A teď musíme vrátit kartičky. Tak tamhle prosím pěkně jsme byli v hotelu a tady je ten fan, který byl přímo před tím, že jsme viděli, krásně svítily ty žárovičky. Tak my jsme koupili prodavačkám donutky na ochutnání jako poděkování, tak jdeme za nimi. Dobrý den, já vás jdu jenom pozdravit. A tady u Eli můžeme zrovna klidně. Tady to mám trošku vybraný teda, ale... No jasný. Ale tak já jsem říkala, že to bude vybraný. Tak... Tadadadá. Ani je tam jenom pár lidí. Nevadí, že nemám hrdinku? Ne, ne. Já nevím, jak, co ti mám na to říct? Máš úžasnou kosmetiku a jsem hrozně ráda, že tady můžu být. Takže moc poděkovat Ani, že tady pro nás je a že pro nás točí, je to úplně úžasný a ona je úžasná, děkuji moc. Behind, sailors, it's just you and I.
hidden caves or surfing waves into the night on the beaches of Hawaii.